V rámci a rytmu nedávné nebo zatím poslední haškovské konference v Lipnici byla odhalována socha hlavy Jaroslava Haška na louce pod Lipnicí. To přerostlo v jakousi lidovou slavnost, snad tam přivezli kulotočka trochu. Srážely se auta na křižovatce pod tou loukou, ale ta se srážejí, když se ta vidovatka prostě koná. A tam se odkryjela ta hlava ve výrazně nadživotní velikosti. A byla v podstatě realistická, ale ne nepřesnitečně hyperrealistická, jako většina tohoto. A akorát, když to rozdělili, kdybychom ji rozdělili na osviny, tak ta jedna osvina, jedna z těch čtyř horních byla pryč. Takže takhle tohle bylo pryč. A tam mě dali žebřík a když to tam švarný holky odkryvaly, tak já jsem namáhala věc, to byla vylez po tom žebříku. A odtamtud jsem uvedl tuhle hlavu do světa. Takže jsem to mohl ukazovat na něm, ne na sobě. Tohle bylo pryč a tady jsem stál já. A kolem byl tisíci hlavní dát. A to se jmenovalo zdráva s hlavou. Jedna část byla rýbovaná. A znělo to. Tak si představte, že je tady jenom ta hlava. Na výsostech literárních i na postech všech erárních budiš uctěn věčný Hašek. Jemu všechna čest a sláva, krom skromného očenáše, jeho hlavě pějme zdrávost. Zvážněl si frašku, i to se stává. Náš pane Hašku, oni jsou hlava. A tohle bylo, a teď je chci dovolil upozornit na jeden verš. Nechci přímo tvrdit, že je geniální, ale obsahuje celou jednu interpretaci ve zhuštěné podobě Haškova jak života, tak díla. A sice zvážněl jsi frašku. To je to. Na to jste přišli taky, ale přesto upozorňuji. Teď se posuneme dál. A to jenom proto, abychom se zase Haškovi náležitě vrátili. Já zopakuju, co všichni víte, ale i já mám tendenci to zapomínat. I když ne tak výraznou. Jakže to vlastně s muzami je a zda výtvarní umělci mají muzu nebo ne. Tak já to budu číst, protože o to půjde rychleji a pak se možná dostaneme k něčemu, co třeba neznáte a co třeba neznám ani já sám. Šéf bohu Zeus měl z bohyní paměti Mnemosyne 9 dcer, strážky umění. Takže Erato, milostné básnictví a Euterpe, lirická poezie, toto já obě znám. Dále Kaliope, epický zpěv a vědy, Klejo, dějepis, Melpomene, zpěv a tragédie, Polymnio, vážný zpěv, Terpsichore, tanec, stále Jakovedie a Urania a astronomie. Vypočtené holky, bez nich by umění nebylo. Ne. Sídlí na Parnasu. Ty první dvě většinou v mé věži zeslovovili, ale tak toho jsem měl přeskočit, teď už je to velký. Jsou výhradně hudební nebo literární.
nebo hybridem obou zmíněných umění. I taková Uránia. Souvislost astronomie a zejména astrologie s literaturou je patrná. A hudbu vesmírných sfér lze slyšet, i když je určena pouze vyvoleným. Leč zpět k takzvanému výtvarnému umění. Nemá můzu. Jak by ji mohlo mít, když vlastně mytologicky tato není uměním, nýbrž řemesle. Přesto se hic et nunc nemůžeme zbavit dojmu. Ani já, jako povolaný arbiter elegancijárům, že vystavující umělec, správně řemeslník, můzu přece jen má. Kde ji ale vzát? Snad díky svým eventuálním literárním pokusům na okraji výtvarné tvorby, jako Jiří Kolář, který si do výtvarné branže přivedl můzu z literatury. Jan Šafránek by ve své výtvarné tvorbě mohl zneužívat literární můzu, kterou možná zbalil díky stolním záchvatům nezapsaného, ale literárně celého vydáreckého záhu. V jedné jeho fázi jsem s ním spolupracoval. Dělali jsme olejomalebné rukopisy. Dodnes se pseudoodborníci ptají, napsal Ebel text pod obraz, či namaloval ještě obraz nad text. Skutečný odborník by se zeptal tak, aby odpověď zněla. Když dva dělají to též, je to někdy to též. Možná, že se s nejen mými mouzami muchlal za mými zády a teď si osvobozen od mého textu suverénně vede svou hyperrealistickou linii. Teď zpět Haškovi. Jakou, že si to vlastně vede on. Nechci kriminalizovat přítele Radko Pitlíka, ale na posledním letnickém sympóziu, to tedy předposlední, mě trestu hodně znepokojil. Když jsme vycházeli z hostince u Koruny České, abychom při příležitosti Haškových narozenin náležitě uctili géniovou památku u jeho hrobu, řekl mi Pitlík jako vyvinul. Poslyš, měl bys pronést nad hrubem pár slov. Když si povšiml mého znepokojení, dodal, promysli si to cestou na vzbytov. Jenže ouha, nestačil mě tu dokončit, již jsme stáli před hrobem. Bylo prosím, za rohem. Ostatně to tady říkám. Zbytov je těsně vedle České koruny. Na Lipnici je všechno těsně vedle. Dobrá rada drahá. Naštěstí jsem si vzpomněl, že podle Zdeňka Matěje Kuděje, neodbytně věrného Haškova druha, jednou řekl Hašek Šuře, kterou vydával za kněžnu Lvovou, když se vydali do hospody. Jeden z nás musí zůstat střízlivý, aby mohl doprovodit toho druhého domů, až se opiju. Moje zdravice nad hrobem byla zachráněna. Teď ještě k vlastnímu tématu toho zatím posledního olympijského sympozia. Jmenovalo se Švejk, ano či ne. To jsou útoky na Haška a samozřejmě tím pádem i na Švejka a kvůli jeho bolševismu a kvůli Bukvíčemu. Rakušané, když ty naznačí, že platí oboje, ano či ne, já i nájn, řeknou jajn. Já, tedy ano, protože Švejk je napsán dobře. Úplně nejlépe. Není zde jediná věta nehodná zařazení do famózního celku. Kapitoly i jednotlivé věty, vlastně verše, by měly být očíslovány, jako je tomu v Biblii. Například kapitola 7, verš
33. až 37. To je shodou okolností tvá řeč, budíš ano, ano, ne, ne. Ale kazdání horší, ale to je náhoda. Chceme-li upozornit na určitou pasáž, anebo nájm, tedy ne, pro mizomůzy. Leč ouha, v Bibli se ve zmíněných verších řízenou náhodou vybraných praví. Aha, tak tady to je černé a bílé. Tvá řeč budíš, ano, ano, ne, ne. Co na to jest, ze zlého jest. V případě Švejka ono jajn jest ovšem z dobrého, z úplně nejlepšího. Jak už řečeno, ano, pro literární fajnšmekry a ne pro ignoranty, kteří dobré literatury, které úplně nejlepší, nejsou hodní. Švejk by nikdy neřekl ono hlupáky mu připisované, to chce klid. Neberte si z toho příklad. Nemůže. Hašek a Švejk. Pozemský humanismus tisíciletí. Karel Kosík kdysi napsal, že Kafka představuje negativní a Hašek pozitivní výměr humanismu. Tím a nejen tím nepletuli se mocně popudil Radko Pytlíka. Učené hádání Kosíka a Pytlíka proběhlo tehdy písemně v literárních novinách a poté osobně na půdě Československé akademie věd. Přišel jsem bohužel pozdě. Rozohněný Radko Pytlík právě dokončoval svou námitku proti tezi, kterou rovněž zrudlý Karel Kosík předtím pronesl. Na Pytlíkův útok k mému zklamání Kosík nereagoval. Bylo po boji. V jednom však měli oba mužové pravdu. In puncto humanistického punce, který samozřejmě ani oponující Pytlík Haškovi neupíral. S rizikem, že objevují Ameriku, bych zde chtěl explicitně prohlásit, že Jaroslav Hašek nás i sebe humanizuje. A to humorem, nikoli vtipem. Když se teď zmíním o křižovnické škole čistého humoru bez vtipu, neznamená to, že bych do ní jako bývalý zastupující spoluředitel chtěl in memoriam přijmout Jaroslava Haška. Chci jen zdůraznit, že Švejk nevypráví vtipy, tedy exempláře zdegenerovaného anekdotického subžánru, které se dávají k lepšímu u hospodského stolu. Nejčastěji jako součást víceméně povinné, protože společensky prestižní rundy. Švejk neúčinkuje ani ve zdramatizovaných vtipech, o nich platí to též, co o vtipech vyprávění. Jde o humor humanisticky orientovaný, jemuž nic lidského není cizí, a ne o humor zvrácený ve svůj opak pokleslým vtipem, jemuž nic cizího není lidské. Abychom citovali Hugo Plutka z Havlovy prvotiny Zahradní slavnost. Ve své knize Psychopatologie všedního života uvádí Sigmund Freud patero chybných úkonů, jako zapovednutí, přepsání, přeřeknutí, etc. Teprve později napsal slavný psychoanalytik knížečku o šestém chybném úkonu, vtipu. Haškovi, i když měl znamenitou paměť, to mě úplně nejlepší, by snad šlo malá fide připsat jakýkoliv chybný úkon, ale ten šestý nikdy. Humor v jeho podání na rozdíl od vtipu vůbec není patologický. Naopak, člověka, vypravěče i čtenáře zličťuje. Nemusíme v jednom z méně známých děl Václava Havla Anatomie gegů zrovna číst mezi řádky, abychom si uvědomili, že poenta sice nemůže nebýt exponována, ale expozice nemusí být poentována, zejména když se poentuje sama. Jaroslav Hašek nabízí ještě lepší exempláře takové anekdoty,
nezaměňovat se vtipem, než celá křížovnická škola dohromady. To by ve své lapidárnosti stačilo. Zbývá faktická poznámka a rezime. Anekdota je zajímavá, nikoli nutně poentovaná historka z řeckého anekdota, což znamená dosud nevydané, rozumějí historky. Právě tak nazval v 7. století našeho letopočtu byzantský historik Prokopius svou sbírku historek o životě na císařském dvoře. Není důvodu se obávat, že autor názvu žádru sám sepsal služku slabomyslně pointovaných fórů. Není důvod. Humanismus je, jak stává označení pro kulturní hnutí ve 14. století, obrácené k člověku, nikoli k životu posmrtnému, jak bylo ve středověku zvykem. Samo slovo je od latinského homo, pozemšťan, a souvisí s humus, země. Moc bych za to nedal, že humor, což je opravdu tělesná štáva, vlhkost, rovněž souvisí s humus. Každopádně Haškův humanismus je povíce pozemský, takový, jaký má humanismus nejen vzhledem ke své etymologii být, nikoliv orientovaný na život věčný. Navíc nelze přeslechnout malíře Otakara Slavíka, který zde vystavoval ještě nedávno, který tvrdí, že příští život to už je tenhle, což je teze, kterou lze docela dobře hájit. Pozemský humanista Hašek by se tomu pravděpodobně nedivil. Na závěr přednesu svou německou báseň Der Schwank. To ještě není závěr problému, to je závěr kapitoly. A její vlastnoručí překlad do češtiny. Sami posoudíte, zda báseň má či nemá, jak si myslím já, nežádoucí polemiku. Der Schwank. Wenn ich das aus der Luft greif, was ich brauch für meinen Schwank, wird halt das, was ich greif, steif und macht jeden Fachmann krank. Doch dank diesem miesen Schwank, auf den ich als Fachmann pfeif, kommt's zum fachmännischen Zank und der Schwank wird bühnenreif. Fraška. Než se nad mou fraškou skácel, řekl mi mistr, šetři náš cech. Víš, že z luftu inspirace službou medvědí je frašce. Leč kus přes cechovní nechuť nepřestal být pro legraci. Pro potěchu mistra cechu, jen se teď hledišti kásí. A teď ještě Švejk a noci, ano či ne, další osvěžující věř. Chcete Švejka, ano či ne, tak zní naše dilema. Pro účely dobročinné máme plakat či se smát. Werfla přečet Dürrenmatt, zavražděný Priebinem. A ještě jako exaktní důkaz Haškova humanismu z jedné strany. To by poslal, ale předtím to už vyšlo česky, jeden norský. Tak chtěl jsem říct, málem jsem nikoli obile řekl humanista, to taky, ale Haškovo. Který za mnou přišel a ptal se, v jaké míry znám legionáře Vladimíra Brichciuse. A on mi později poslal už z Osla, mě poslal podklad. Úryvek z něj teď tady přečtu a to je, jak říkám, důkaz Haškova pozemského humanismu z opačného konce. Legionář Vladimír Brichcius, dojtečka.
když se evakuovalo československé vojsko ze Sibiře na východ a dále, onemocněl jsem skvrnitým tyfem a zůstal ve vojenské nemocnici na Znamenském předměstí v Irkutsku. Když jsem zase mohl chodit a vyšel do města, padala mě hrůza. Po našich ani památky, všude bolševici. Vydal jsem se na cestu do Jakutska. Myslel jsem, že jsem došel daleko od dosahu bolševického režimu a přijal jsem místo účetního v hospodářském družstvu. Do vesnice přijel jednoho dne jízdní oddíl, zvěstovatel bolševické vlády, která nařídila sbírat pozůstatky Bílé armády. Vojáci byli většinou Maďaři. Mezi nimi byl jeden Slovák, bývalý legionář, jenž mě znal ze štábu 3. divize z Krasnojarska a učinil na neudání. Tak tady ten humanismus chyběl. Přišli si pro mě do kanceláře a odvezli do Vrcholecka. Tam jsem byl uvězněn. Zavřeli mě do stodoly, kde se již tísnilo mnoho vězňů z nejrůznějších stavů. Smířil jsem se již se svým osudem a v beznaději jsem hleděl okénkem medvězích přes dvůr na protější budovu, kde byly kanceláře komisařovi. Uslyšel jsem hušení auta. Po chvíli vystoupil z auta průvod, jehož čele kráčela tvář mě velice známá. Je to možné? Je to Hašek? Skutečně. Jardo, vykřikl jsem. Když mě Hašek poznal, stiskl mi ruku a povídá. Nazdar chlapče, co tady děláš? Chceš jet domů? To bych si přál. No tak pojedeš se mnou do Irkutska a tam to nějak svoukne. To byl konec naší debaty. A také konec mého potrpení. Do vězení jsem již nešel. V Irkutsku to Hašek svouk, že mě dal dokumenty, s nimi jsem se dostal přes celou Sibiř a přes Rusko až do Jamburku, kde jsem opustil sovětské Rusko a prostřednictvím amerického Červeného kříže jsem se dostal do vlasti přes Baltické moře a přes Německo. Tak se choval Jaroslav Hašek v roli krvavého politického komisaře. Tak to je humanismus. Nejenom literární. Pak tady mám ještě materiály. Já k tomu přeštu úvod. Tohle se jmenuje Politická travestie Jaroslava Haška jako krátké spojení mezi klasickou mystifikací 19. století a takzvanou novou mystifikací. A pro toho, kdo to nemá nervy, tak tady je to řečeno asi ve třech větách a později je to řečeno ve 3x30. Společným jmenovatelem mystifikačních parafrází 19. století je věrohodné předstírání, mnohdy naprosto elegantní, že je, co není. Jaroslav Hašek silně inspirovaný 19. stoletím náznakově začíná, podstatně méně elegantně, předstírat, že je, co je, což je výsostným znakem nové mystifikace. Zastavuje se však na půl cestě. Zůstává podezření, že nenechal svou politickou stranu zaregistrovat. To by znamenalo, že na premiéru nové mystifikace bylo třeba si ještě počkat. Svérázný a pro nové mystifikátory závazně inspirativní je i obdobně mystifikační charakter některých jeho povídek. Dobrý voják Švejk, román o geniálním idiotovi, však nemá s mystifikací co dělat. Jak už jsem naznačil v synopsi, dějiny literární mystifikace 19. stoletím nekončí. V následujícím století, tedy 20., se našla řada intelektuálních dobrodruhů, kteří na tradiční mystifikaci pohotově navázali. Jedním z nejúspěšnějších byl Jaroslav Hašek. Podtitulek mého referátu by mohl znít Haškova mystifikace jako výsměšné synonymum pravdy. Mystifico ergo sum.
mystifikuji, tedy jsem. Je to výrok povíce lapidární a jako takový si nezaslouží prodlužování. Zejména bychom jej neměli ve jménu tradiční mystifikace doplnit na tautologické mystifico ergo sum mystificator. Dosazením nabízejícího se předmětu, který logicky odpovídá nezamlčené první premise, by se tradiční mystifikátor sice cechovně vyhnul novátorskému ponechání soudu v původní existenciální podobě, ale pro nás sum není sponou, která by moudrému napovídala zamlčený předmět. Pro nás jde o výrok existenciální, a to se všemi důsledky. Náš kartesiánský silogismus není žádné silnice okra, tedy pršelo. Mystifikace v té formě, kterou považujeme za pravou, se totiž ontologicky kryje s tím, co předstírá. Přitom není pravdou, že se takto pojatá mystifikace sama pojmově ruší, ale pravý opak je pravdou. Taková mystifikace svojí údajně vlastním pojmem postulovanou prázdnotu naplňuje. Stává se tělesnou. Jaká je mystifikace Jaroslava Haška? Snad ne tradiční. Naznačím jednu z možných osobních interpretací. Jak známo, má tradiční mystifikace vedle účelové verze i verzi neužitnou, níž může účelový pokus vyústit i proti naší vůli. V případě verze účelové má mít z mystifikace prospěch buď osoba mystifikující, nebo jakákoliv jiná, včetně kolektivu, jehož rozsahu se meze nekladou. Neužitná verze pak slouží jen tvůrčímu potěšení iniciátora. Společným jmenovatelem obou verzí je prázdnota, jejíž naplnění mystifikace předstírá. Ke skutečnému naplnění tohoto jen předstíraně naplněného vákua dochází až při mystifikaci nového ražení, kterou lze nazvat mystifikací tělesnou či pravou. V našem případě záleží na čtenáři. Má-li Haškovy mystifikace za účelové, nechť eventuální osobní prospěch autora posoudí sám. Totéž platí o prospěchu kolektivu, ať již je jim strana mírného pokroku v mezích zákona, či čtenářská obec. Pokud by čtenář dospěl v závěru, že se jedná o mystifikace neužitné, musel se Hašek spokojit s obligátním autorským zadostiučiněním. Osobně se domnívám, že při svých mystifikačních projektech Hašek ontologicky naplnil faktické vákuum, jež je podstatným rozměrem staré a zátěží nové mystifikace. V jeho provedení přestává být tradiční mystifikace uhlazeným synonymem lži a stává se výsměšným synonymem pravdy. Zlí jazykové sice tvrdí, že Hašek svou stranu nikdy nenechal úředně zapsat, avšak hodní jazykové se pohotově odvolávají na kdesi nalezenou kopii registrační listiny. Pokud je o slíbenou osobní interpretaci, živě si v této souvislosti vzpomínám, že asi před 20 lety, teď je to pár let víc, probíhala ve Vídni všemi stranami drsně vedená kampaň před parlamentními volbami. Zdaleka nejdrsněji postupovala naštěstí nepočetná strana s názvem Ausländer raus, tedy pryč cizinci. Dokázal jsem tehdy s přáteli pravidelně na zápasy Rapidu Vídeň, za který v té době hrál dnes již legendární Antonín Panenka. Když jsme se museli cestou do stadion vyhýbat řvoucím příslušníkům zmíněné xenofobické strany, založili jsme z okamžitého popudu inverzní stranu Inlander Raus, tedy pryč z domorodci. Když nás po prvním heslu militantní xenofobové výhružně obstoupili, začal k mému úžasu přítel Dalér zuřivcům vysvětlovat, že se jmenujeme Finlander Raus. Zneužití se na zadé na místě odpustí. Zejména protože trik překvapivě zabral a spacifikovaní nacionalisté nás pustili na stadion, kde jsme se pak mohli v klidu obdivovat kabinetním kouskům božského tóni pádi.
Pokud jde o zvukové zneužití fidu, mimochodem to nejsou Finlander, to jsou Finen, ale to je jedno, hodně tomu rozumět. Neradil bych tady recept přeceňovat. Jsou známy případy, kdy i velmi zdárné varianty tohoto schématu zcela selhaly. V první polovině 70. let jsem byl například spolu s přáteli souzen za zdánlivě xenofobní písničku o vyhnání Rusů z Prahy. Nad tvrzením jednoho z advokátů, že jsme z Prahy nechtěli vyhnat Rusy, ale Prusy, jak stojí v původním textu známé sokolské písně, mávol soudce jen unuděně rukou. Dopadli jsme podobně jako Jarka Hašek, když po anarchistické schůzi na Slovnech tahl s ostatními Věčnou ulicí a před domem u 14 pomocníků úspěšně navedl jednoho z demonstrantů k inzultaci zakročujícího strážmistra Johana Šnirdla. Když potom Hašek tvrdil, že na pachatele nevolal na Třiho, ale spatřiho, napařil mu ušetřující komisař tři dny šatlavy. Na to, že mu stejně jako mě na výmluvu finského typu nenaletěli, dopadl Hašek proti mým 8 měsícům ještě dobře. Naším tématem ovšem jsou Haškově reálné mystifikace, ať už posvěcené registrací či nikoli, ani jejich zavlasy přiložené osobní interpretace, ale jeho mystifikající literatura. Ta ve svých nejlepších exemplářích vězí někde mezi zmíněným společensko-mystifikančním tréninkem a údajným literárním vrcholem v podobě dobrého vojáka Švejka. Román o geniálním idiotovi však nemá s mystifikací co dělat. Proto ani mezi těmi nejvydařenějšími povídkami nemůžeme podle obvyklého literárně zpětného mustru hledat embryonálního Švejka. Švejk je prostě odjinud. Nebo ještě lépe, neexistuje. Jak odvážně, ale zřejmě správně, celé desítky let tvrdí herec Pavel Landovský. Podle něj Švejk není osoba, ale sbor, chorus, v tom nejvlastnějším antickém smyslu. Myslím taky. Proto její samozvaní vykladači musí rozkrývat jako mumii z jednotlivých věd. Na vlastnosti Švejka jako souhrnu vlastních výroků a výroků jiných o něm lze usuzovat jen ze stínových černazdi, jako by byl z drátu, do něhož za našimi zády pere platonské světlo. Tím také Landovský, tak tady máme toho Platona. Tím také Landovský vysvětluje selhání Rudolfa Hrušického ve filmové roli této mé postavy, kolem níž ostatní herci excelují jako satirické figurky. Možná se Švejková hlava měla stát filmovou kamerou, která v kaleidoskopu dějů a provokativně vyprávěných anekdot sleduje své z míry vyvedené okolí. Nicméně více než o nemystifikujícího Švejka, ať je osobou, chórem nebo de facto ich formovou hlavou, nám jde o mystifikující povídky. A proto moudrému napovíme, ale rovnou i dopovíme, je to krásná literatura faktu. Tím je řečeno prakticky vše. Vlastně ani o mystifikaci nejde. Zatímco tradiční mystifikace mystifikuje elegantní lží, to je s simulováním skutečného ještění fakticky skutečné, a nová mystifikace mystifikuje elegantní pravdou, to je s simulováním skutečného, jež je fakticky skutečné. V krásné literatuře faktu dochází k tomu, že pravda buď sama o sobě působí jako zjevná mystifikace, nebo je tak vědomě prezentovaná. Obě mystifikace, stará i nová, důsledně zakrývají, že mystifikují. Přinejmenším to nedávají ostentativně najevo. Krásná literatura faktu nedělá mystifikační snost ani z tělesné nouze, jako tradiční mystifikace, ani z tělesné cnosti, jako nová mystifikace, avšak dopouští, aby se mystifikační cnost stala tak průhlednou, že se vlastně stává mystifikační douzí. Taková literatura přesně za to nemystifikuje, neboť popisuje skutečné, jež je fakticky skutečné. Ale právě tím, že nemystifikuje, byť si podržuje průhledně mystifikační formu, vlastně mystifikuje. Všichni si myslí, že všechno je vycucáno z uměleckého prstu.
U Haška to bude jinak. Někdy ovšem je obráceně. Všichni si myslí, že jde o beletristický záznam skutečnosti a zatím je to čirá fikce. Těžko posoudit, co je rafinovanější, literárně fingovaný fakt, anebo fakt vydávaný za fikci. Nejrafinovanější je však nenápadná kombinace obou. Pak splývá rozdíl mezi faktem a fikcí. Hašek vystupuje zároveň jako fakto i fiktofil. Takto kombinovaná filie přechází v okamžiku autorského tranzu ve fágii. Zatímco jednoduchý faktofág by po sobě sežral i vlastní faktum, voraciózní Hašek by vedle fakta nejraději sežral i vlastní fikci. Taková žravost má jeden háček. Literární poenta by byla sebeumnější, bývá často pro účely předstíraného zápisu mystifikace, jež se reálně neodehrála, přebytečná. A naopak sebevtipněji inscenovaná mystifikace většinou vydá pouze na předlohu pro expozici. Jak naložit s poentou, jež někdy přebývá a jindy chybí. Není divu, že si Hašek lezdy s koncem svých povídek neví rady. Přesto nakonec zlaté pravidlo, že vtipnou expozici musí korunovat ještě vtipnější poenta, dodrží po svém. Když pro odpovídající poentu zaznamenávaná mystifikace inspiraci neposkytuje, nebo když pro ně ve jménu věrohodnosti potvrženého literárního protokolu není uplatnění, přichází na řadu osobitý deus ex machina. Jak nás upozorňuje filozof Ivan Dubský, Hašek si z prekérní situace většinou pomůže tím, že nechá na závěr někoho, nejčastěji protagonistu, zbláznit. Podobně je tomu i v případu jednoaktovky Unde undat unda, jež přímo volá po osobní interpretaci. Ostatně čtenáře asi nepřekvapí, když tento údajný falsifikát nepojednám obvyklou literárně historickou machou. Za to zejména těm, kteří se s kolující kopií aktovky dosud nesetkali, krátce přiblížím nesmírně prostý sižet. U stolu sedí tři osoby. Salvador Dalí, Josef Mach a stavitel Rubeš. A po celou dobu představení střídavě pronášejí výpovědi o různé délce. Promluvajícího stolovníka sice ostatní neposlouchají, ale zásadně mu neskáčou do řeči. Teprve, když se dotyčí odmlčí, ujímá se slova další. Vzniká tak dojem, že stolovníci spolu debatují, přestože každý mluví v podstatě sám pro sebe. Na začátku sedánku servíruje nevyzpytatelný číšník horký nápoj. Zřejmě černou kávu. Stolovníci se postupně chápou svých číšek. Když si první z nich popálí prsty, prudce otáhne ruku a v zápětí za účelem úlevy uchopí souseda za ušní lahůček. Stisk uvolní teprve tehdy, až sousedův poltec horkost definitivně pohltí. Poté je následně za ucho vytahaný soused. Tento kruhový rituál se díky tomu, že vroucí káva očividně nechladne, periodicky opakuje až do dramatického finále, kdy Hašek bez jakýchkoliv skrupulí opět jednou uplatňuje své nouzové kliše. Všichni tři protagonisté se zblázní. Nastavší pobatenost se mimo jiné projeví při závěrečných proslovech. A propos zmatené proslovy. Podaný jenž vysvětluje, že a proč své spolustolovníky negativně halucinuje. A Machovi, jenž vedle autorství, údajně mu Haškem střizených aktovek sklenice černé kávy a šálek černé kávy, reklamuje i copyright v případě právě končícího kusu, recituje Rubeš zcela nepravděpodobnou říkanku. Na první pohled se zdá, že oba předřečníci se na rozdíl od Rubeše do chronologie Haškova působení v celku bez problémů vejdou. Dalí totiž svou slavnou negativní triádu, negativní kobylka luční, negativní ponorka a negativní halucinace,
objevil do svých 18 let. Teď dávajte pozor. Tedy ještě před Haškovou smrtí v roce 1923. Sice se o tom dovídáme až v jeho pamětech z roku 1942, avšak existuje řada indicí, že Hašek, co by pilný čtenář, měl dost časopisických možností se zraně dalianskými idejemi včas seznám. K Machově reklamaci autorského práva na Unde, Undat, Undan, metadramaticky pronesené v závěru reklamovaného dramatu se ještě vrátíme. O jeho velmi zřetelném spoluautorství obou předcházejících aktovek však nepochybovali ani Haškovi vrstevníci. Nemluvě o samotném Haškovi, jenž musel ještě lépe než jeho kibicové vědět, co napsal. A zejména, co nenapsal. Za to Rubošův závěrečný výstup vyvolává řadu otázek. Než se na ně pokusíme odpovědět, sluší se upozornit na problém s jazykem, v němž je Unde, Undat, Unda jedině dostupná. Jak sám název nasvědčuje, koluje hra v latinské verzi. Proto je třeba ji převést, ať už premiérově nebo zpátky, do všem srozumitelné češtiny. Teprve pak se zřetelně objeví avizované problémy. Odkud teče voda, což je volný překlad latinského titulu, totiž končí následující říkankou. Ego metu architectus rabis, hic non cubabis et labo rabis, et opera mihi nisi dabis, non loquar frustrabis et tu abis. Jež v českém překladu zní, já jsem stavitel Rubeš, u mě pracovat budeš. A když nebudeš, půjdeš. Je všeobecně známo, že se stavitelem Rubešem a jeho výhružnou říkankou v nepodměněném znění vyrukoval ve svém románu Anna proletářka 5 let po Haškově smrti Ivan Olbrach. Ještě pozoruhodnější je, že proslulý Olbrachtův výrok o Švejkovi, geniální idiot, Hašek znal a dokonce v celku spokojeně vztahl sám na sebe. Jak dosvědčují pamětníci, Hašek znal a komentoval i další Olbrachtovy glosy. Zdá se, že toto neosobní schéma výměny ideí mezi vrstevníky Haškem a Olbrachtem nabízí nejméně 2 varianty vývoje Rubeše jakožto literární postavy. Když pominu nepravděpodobnou možnost, že by Olbracht dostal do ruky nikdy nepublikovanou latinskou aktovku, přeložil si ji do češtiny a postavu Rubeše i s říkankou zcizil pro svůj sociální román. Nezbývá, než se přiklonit k hypotéze, podle níž se Hašek oklikou dozvěděl o skice a sociálního stavitele na Olbrachtově psacím stroji, stole, a rozhodl se jim odvetou za geniálního idiota Olbrachtovi vykrást. Následuje otázka, zda je obíhající latinský text originál nebo překlad z původní češtiny. Opět napovíme moudro. Hašek z části latinsky uměl. Dokonce prý občas mrtvé v jazyce žertovně veršoval. Na druhé straně se i jeho okolí mohl pochlubit hned několika latiníky. Jedním z nich byl právě Josef Mach. Přesto bych se neuklopoval. Už jen zpěty, již Haškovi po předcházející úvaze dlužíme. Osobně se domnívám, že pokud je o Macha a jeho eventuální podíl na poslední hře divadelní trilogie, se společným jmenovatelem Černé kávy úplně stačí, že vlastně za Haška napsal ty 2 předcházející. To si tedy opravdu myslím, pro domosu a více. Ostatně pro Haška jako možného autora spíš původní latinské, než teprve později do latiny přeložené české verze, mluví nejen pieta. Vždy zde virtuózně mystifikuje hned na několika úrovních. Například volba latiny a z předcházejících aktovek převzaté Černé kávy klamně implikuje možnost Machova autorství. Naproti tomu závěrečný akt zbláznění protagonistů zase odpovídá Haškově patentované verzi nouzového východiska. Vlastní ochrannou známkou je zde však zcela svéprávná poenta, když si Hašek pro jistotu ve věčné jazyce vyřizuje dlouhodobý autorský účet. Mezi novopečené pomatence
je v roli copyrightového sudiče vřazen a tím definitivně odrovnán literárně konkurujícím. Ve svém referátu, taky už na konci, jsem se snažil nepustit ze zřetele dějinný pohyb mystifikace, zejména té literární. V rovině obecnější, jak správně poznamenává Radim Kopáč ve své stati o dějinách literární mystifikace v Čechách a na Moravě v knize Na okraji. Teď cituju Kopáče. V rovině obecnější pak Brichcius sleduje pohyb dějiny. Od mystifikace účelové, již ilustrovala obrozenecká rukopisná falza, k mystifikaci neužitečné, kterou zrodil nástup absurdní komiky ve Francii a Německu v posledních dvou desetiletích 19. století, stejně jako jí podpořil rostoucí zájem o periferní umělecké projevy, závorce naivních malířů nebo literárních šílenců, až po mystifikaci tělesnou pravou, kde nejde jen o to, kdo a jak elegantně je mystifikován, ale také čím je mystifikován. V případě nové mystifikace se to děje pravdou, která nahrazuje dosud obligátní prázdno. Tak potud Kopáč. Bylo mi potěšení, že jsem svou úvahu o výsměšném synonymu pravdy, kategoriálně za to krásné literatuře faktu, ať již napsané či žité, ať již ve službách účelové mystifikace ad hominem, či bohulibější mystifikace neužitné, mohl pronést na této sešlosti. Tak to by bylo, ale ještě než jsem úplně hotov, ještě bych tedy akorát odpovídá, tak já si dám doušek, který vypadá v ústech a ještě poslední řádky. Nad hrobem Jaroslava Haška. My slavíme kolaté většího narození, nicméně on věděl, že člověk se jenom rodí jenom proto, aby spěl k hrobu. A tohle jsem řekl skutečně nad jeho hrobem a sice po dalším, zatím posledním sympozi. Když se Jaroslav Hašek za strašného liáku vrátil zcela zmoklý a v blátě vyválený, podle svědectví Matěje Kuděje pravil: prach jsem a v bláto jsem se proměnil. A viděl, že to bylo dobré. Jedině tak mohl překonat pomíjivost, zejména v nepomíjejícím smyslu literární. I když se později z hojivého humanistického bláta znovu proměnil v prach.